Příští zastávka, západní brána. Zastávka je na znamení. Vystupujte vlevo ve směru jízdy. Příští zastávka Šlermova. Zastávka Špermova. Příští zastávka Běloruská.
zastávka běloruská. Příští zastávka krematorium. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, poslední zastávka v tarifní zóně. To je jedna. Zastávka krematorium. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Vsetínská. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 100. Zastávka Vsetínská, tarifní zóna 100. Příští zastávka Vojtová. Ještě se vazíme? Ach, nebudem. Zastávka Vojtová. Zastávka Křídlovická.
Zastávka Přívodická. Příští zastávka Nové sady. Mm-hmm.